Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové, zdraví vás Svítek ze Svobodného vysílače, posloucháte naše programy, které začínají pravidelně v pondělí a ve středu po 19. hodině. Říká se, že volby jsou svátkem demokracie. Nejinak tomu bylo i v Ázerbajdžánu v neděli 9. února, kde proběhly parlamentní volby. V této zakavkazské zemi bylo už po třetí zvolený prezident Ilham Alijev v roce 2018. Letošní parlamentní volby v Ázerbajdžánu proto jistě leckomu unikly a nebyly příliš mediálním hitem. Zřejmě také díky tomu, že ze střední Evropy je to do Ázerbajdžánu poměrně daleko, třeba že tu z pražské Ruzyně létá přímá linka. Ovšem ropovod, který vede z Ázerbajdžánu do Evropy, zásobuje černým zlatem velkou část starého kontinentu. V zemi také působí řada západních ropných společností, včetně BP, ExxonMobilu či Chevronu. O nedávných parlamentních volbách v Ázerbajdžánu si budeme povídat s vedoucí české delegace OBSE, poslankyní hnutí Svoboda a přímá demokracie Karlou Maříkovou, která byla členkou monitorovacího týmu v ázerbajdžánských volbách. Kajo, hezký večer, vítej. Pěkný večer. Azerbajdžán patří ke třem zakavkazským zemím vedle Arménie a Gruzie, o těch jsme se tady také spolu vlastně bavili minulý rok, kde probíhaly také volby. Je Azerbajdžán něčím výjimečný, liší se od těch ostatních dvou zemí za Kavkazem? Když se řekne Azerbajdžán, co bychom si měli vybavit, představit, nebo co ty si vybavíš, představíš? Tak oproti těm dvou zemím, Azerbajdžánská republika je největší a nejvíce zalednětější země v oblasti Kavkazu. Určitě sociálně a životní úrovní je na tom z těchto tří zemí nejdál. Hlavním městem je Baku. V roce 2013 měl Azerbajdžán přibližně 9,5 milionu obyvatel. Z toho 91,5% tvořili Azerové, 2% Lezgové a asi 1,5% Arméni. 99% Azerbajdžánců mluví azerbajdžánsky. V hlavním městě Baku a na severu Azerbajdžánu se používá převážně ruština, takže se tam dobře jde domluvit rusky. Většina Azerbajdžánců se hlásí k šiitské větvi islámu, ale nutno říct, že asi jen 10% vlastně Azerbajdžánců jsou praktikující muslimové. Nezávislost republiky byla poprvé vyhlášena 28. května 1918 a 23. pak srpna 1991 byl přijat zákon o svrchovanosti Azerbajdžánu a nakonec pak 30. srpna 1991 byla vyhlášena jeho samostatnost. Nejdůležitějším odvětvím, jak jsi se zmínil, národního hospodářství je těžba ropy, ale v posledních letech rostou významně i další odvětví, jako je třeba těžba a vývoz zemního plynu. Dalším motorem hospodářského růstu je v Azerbajdžánu zhruba v posledních desetiletí je ale třeba i stavebnictví, a to výstavba jak bytových, tak kancelářských domů, a to ale hlavně teda v hlavním městě Baku. Pak vnitrozemí je pro turisty zajímavé díky nepřístupným hradům a dalším historickým stavbám, takže se rozvíjí i turismus. Asi co se týče geograficky, tak největší řeka Kavkazu Kura protéká republikou ze severozápadu na jihovýchod od ústí do Kaspického moře. V Azerbajdžánu je 250 jezer, většinou nevýznamných, a největší jezera jsou třeba Gadžigabul a nebo Bayukshor. Já jsem právě slyšel, a my se k tomu taky dostaneme potom, že ty ropné těžební věže, když jsme u toho ropného průmyslu, tak ty ropné těžební věže vyrůstají i mezi domky přímo v těch periferních čtvrtích Baku, je to tak? Na okraji toho Baku, ano, když projíždíte třeba kolem silnice, jsou tam vidět. To je docela zajímavé, mít na zahrádce takovou těžební ropnou věž. Ti lidé tam třeba mají i nějaké slevy, že, na ropu, nebo asi palivo jako takové tam asi příliš drahé není, že? No naopak mě překvapilo, palivo to není asi zas tak jako úplně levné, přibližuje se k té naší ceně, takže když se to srovná s východem, kde se těží ropa, tak ta cena je tam mnohem přijatelnější. Ale o těch cenách se pak budeme bavit. No. Ono ne vůbec jako Azerbajdžán není úplně jako nejlevnější, takže úplně neláká k nějakým extra jako nákupům, takže ani té pohonné hmoty tam nejsou nejlevnější. Jak ti zněla azerbajdžánština? K čemu bys ji připodobnila? Je hodně podobná ruštině třeba?
Je to takový, jako bych řekla, mix ruštiny a arabštiny dohromady, no. To asi taky souvisí s geografickým postavením právě Azerbajdžánu. Do Azerbajdžánu létá z pražské Ruzyně přímá letecká linka přímo do metropole Baku. Letěli jste přímo právě tou? Takže do Azerbajdžánu je sice snadné se dostat, ale přímá linka, je nutno říct, létá jenom v létě. Bývalo to v minulosti, že lítala celoročně. Let trvá přibližně asi 3,5–4 hodiny. Létá se buď přes Istanbul, anebo přes Moskvu. A asi bych zmínila, že pro české občany platí samozřejmě vízová povinnost do Azerbajdžánu. Když jste procházeli celní kontrolou na letišti Baku, podstupovali jste stejně důkladnou kontrolu jako v Praze? Neobávali se třeba hypoteticky Azerbajdžanci, že k ním chce třeba nějaký uprchlík přimigrovat z Evropské unie? A já bych řekla, že celosvětově asi, když takhle člověk se pohybuje po těch letištích, ty kontroly probíhají všude stejně standardně. Není to někde, že by to bylo jako, že by to vzali ledabele, byly to někde, to bylo přísnější. Nejpřísnější bych řekla, to bylo asi teda v Americe, ale jinak ty prohlídky jsou všude stejné. On by si ani takový uprchlík z Evropské unie víceméně nepolepšil. Jak bys hodnotila samozřejmě subjektivně hlavní město Baku? Jde o standardní metropoli jako všude jinde na světě, to znamená nějaké ty luxusní butiky, restaurace, kavárny, po až historické části města, které turisté obdivují. Je to tak, nebo se Baku vymyká tomu určitému standardu evropských a řekněme i dokonce asijských metropolí, na které jsme zvyklí? Tak já bych se vrátila k té první části, tak si opravdu nemyslím, že uprchlík by se tam polepšil. Hlavní město je teda velice moderní, ono se stále rozrůstá díky různým investicím. Jsou tam z nás strašně velké sociální rozdíly, to já jsem říkala i v minulosti, nejen když jsme se bavili o Azerbajdžánu, ale i o jiných východních zemích, že my na to nejsme zvyklí, ten úroveň, ta úroveň života ve městě a na venkově je u nás naprosto stejná, když to v Azerbajdžánu je to úplně krásně vidět, že Baku opravdu moderní město, moderní doprava. A když se přesunete čím dál od hlavního města na vesnici nebo na venkov, teda, tak máte pocit, že se třeba zastavili i v čase, jo? Že tam je opravdu strašně velký sociální rozdíl lisou. Takže. A jak ten venkov vypadal, když bychom to měli přirovnat k nějaké historické etapě, něco jako české vesničky nějakého 19. století, 18. století? Tak já nevím, já jsem nežila v 18. století, ale... Tak třeba vezměme, že ještě pořád tam prostě jsou toalety, někde díry do země. Tak na to si celkem i zvyklá, že? Ano, na tom východě to tak jako tak pořád je všude, že jo? Někde jsme se setkali, že ještě měli dokonce, nebylo to v Azerbajdžánu studnu, ale je to tak asi člověk, kdyby to by chtěl srovnat, tak opravdu pořád se tam žije na takovéto úrovni, no. Kam všude jsi se vlastně podívala v Baku? Nejprve zůstaneme tady u Baku. Měla jsi čas mezi jednak konferencemi OBSE ohledně specifik azerbajdžanských voleb a jednak monitoringem voleb samotných, tak jaká místa v Baku si navštívila? Tak v Baku tím, že my jsme tam byli už po druhé a letos to teda bylo v zimě, protože většinou se volby konají trošku v příznivnějším ročním období, teďka bylo mimořádné v tom únoru, tak ono zrovna to počasí nebylo na nějaké extra procházky, bylo hodně větrno, se to měnilo, jeden den bylo teplo asi 18 stupňů, pak to kleslo na jeden stupeň, takže počasí jsme měli asi jak vy tady. Takže je tam krásná ta promenáda, když se člověk projde a my jsme vlastně, co se dalo, navštívili ty 2 roky zpátky, když se konaly prezidentské volby. Takže tak i teď jsme oželili, že jsme se nikam moc v tom volném čase nepodívali, že bylo špatné počasí, tak jsme toho tolik nevyužili. Ale v minulosti jsme se podívali třeba i do azerbajdžánského parlamentu. Člověk raději je v teple, než se procházet venku v zimě, kdy opravdu je větrno a není to příliš nic příjemného. Baku má kolem... Ano? Tak Azerbajdžán, on vůbec je jako větrný celoročně, ale teď přece jenom díky tomu, jaký počasí bylo v celé Evropě, tak ovlivnilo počasí i v Azerbajdžánu. Ale my jsme třeba naopak, když jsme se vydali monitorovat, tak jsme zvolili zase tu druhou stranu toho regionu, ten Jalalabad, kde se nachází asi 100, ten se nachází asi 180 km jižně od Baku, nedaleko iránských hranic. A když bych srovnala vlastně ten region, kde jsme byli minule, to Ismaili, což je okresní město, které má asi 14,5 tisíce obyvatel, které se nachází zase na jižních svazích Velkého Kavkazu, kde jsme byli minule, tak ty sociální rozdíly jsou podobné. Prostě je to vidět ten rozdíl od toho hlavního města a pak čím dál se od něj vzdalujete.
Ano, chápu, to znamená, že chceš naznačit, že Sabina dofoukla i do Azerbajdžánu, jo? Je to tak, že když jsme přistávali, tak to s náma teda nepříjemně houpalo. Jasně, jasně. Baku má kolem 2 milionů obyvatel podle posledního sčítání obyvatel z roku 2010. Měla jsi pocit přelidněnosti v tom městě, tam, kde jsi se pohybovala samozřejmě, nebo je to srovnatelné například třeba s Prahou? Tak, jak jsem říkala, město se strašně hodně rozrůstá díky těm investicím. Určitě mi nepřišlo, že by bylo přelidněné jako Praha, protože tady víc vládne klid a pohoda. Je to dáno taky tím, že v Praze je prostě větší turismus, že do Azerbajdžánu celkově díky té vzdálenosti musíte přestupovat a není to úplně nejlevnější místo, tak není zas takový turismus, tolik tam turisté nejezdí, takže ta lidnatost, ta přelidnatost není taková. Jo, ten počet obyvatel, kolik tam je, by řekla, že je dáno tím, že tam hodně lidé se sjíždějí za prací. Jak třeba v Baku funguje doprava všeobecně, dodržují tam řidiči dopravní předpisy, myslím, zda jsou disciplinovaní při čekání na křižovatkách nebo dávání přednosti chodcům. Měl jsi tam třeba problém přejít silnici? Tak doprava je srovnatelná jako u nás, musíme si uvědomit, že to jde opravdu o moderní, velmi moderní město, kde normálně řidiči dodržují dopravní předpisy, nikdo si nedovolí je porušovat, prostě na přechodu řidič pustí chodce, na semafor, když je červená, tak stojí auta, jo, nejde o to hlavní město nejde o žádný středověk. Jak jsem říkala, je to sice muslimská země, ale Azerbajdžánci by naopak mohli jít mnohým muslimům příkladem ohledně náboženství a to i kulturní snášenlivosti, protože asi v málo které islámské zemi se setkáte s tím, že v metru třeba uvidíte vedle sebe stát ortodoxního muslima a vedle toho dívku v minisukni, přičemž to opravdu tady nikoho nepohoršuje, v toleranci jsou Azerbajdžánu opravdu, opravdu velkým příkladem. Takže ta sekularita náboženská je tam velmi silná, prostoupená tou společností. A co třeba veřejná doprava, měla si šanci svést se autobusem nebo tramvají, jak bys popsala vozový park městské dopravy? Hodně zastaralý nebo se modernizují, když tedy bavíme se o té modernitě, že hlavní město je supermoderní nebo modernější, než bychom třeba očekávali u takto východně položené země? A tak v mnoha zemích my se pohybujeme veřejnou dopravou a využíváme ji a přiznám se, že ani tentokrát, ani minule jsme ji v Azerbajdžánu, teda na Baku, nevyužili. Centrum města je totiž krásně projít podél promenády pěšky, když se chcete někam dostat, ale jak jsem říkala, je to opravdu moderní město, i ta doprava, když vidíte autobusy, auta, které se tam pohybují po městě, tak opravdu všechno je na vysoké úrovni, ono to je dáno přece jenom tu ropu a těma investicema. Určitě si taky navštívila řadu krámků, ani ne, tak z touhy si něco koupit, takový shopoholik asi určitě nejsi, ale spíš se tím účelem nasát zdejší atmosféru. Jací byli prodejci, jsou hodně zvyklí na turisty? Tak Baku, jak jsem říkala, není zrovna úplně nejlevnější místo k nakupování. Najdete zde obchodní centra s obchody, jaké jsou u nás, ale také mnoho velmi drahých značkových obchodů. Ceny jsou jako u nás, takže to zrovna neláká úplně jako k nákupům oproti třeba jiným východním zemím. Co stojí za to si třeba koupit, je jejich zelený čaj, který tam i pěstují, ale asi bych zmínila, že Azerbajdžánu se pěstuje třeba i rýže, nebo mají výbornou zeleninu, a tu si člověk doma domů vozí asi nepoveze. Mm. Stojí za to si ale přivést, taková zajímavost je omáčka z granátového jablka na maso. A nebo víno z granátového jablka. A ochutnala jsi, nebo připravila si už nějaký pokrm? Minule jsem si přivezla víno, letos z granátového jablka, letos ne, a přiznám se, vezla jsem si omáčku z granátového jablka, kterou jsem si koupila na letišti, ale my jsme měli problém s přestupem, že jsme pozdě odlétali z Baku a už jsme nestihli letadlo v Istanbulu. A tím, jak jsme tam museli zůstávat, vlastně dostali jsme se pryč sezóny, takže mi ji pak zabavili, takže nakonec jsem ji domů nedovezla. No. Já už jsem se těšil, že až přijedeme všichni k Maříkům na oběd, takové dobré maso na granátových jablcích, takže si můžeme nechat zajít chuť. No, to je škoda. Já myslím, že se to dá ale určitě koupit u nás, protože přece jenom dneska už nějaké člověk, krámky asi jsou. Leda, to jsou specializované krámky, ano, kde se to dá koupit. Já myslím, že ti Azerbajdžánci jsou dost zastoupení právě i u vás v Karlových Varech, tam vlastní mnoho nemovitostí hotelů, kromě tedy samotných Rusů, takže asi to nic tak světoborného nebude tam něco takového pořídit. Tak u nás, a je to pravda, že vlastní mnoho nemovitostí tady a jezdí sem také do lázní, ale žádný specializovaný obchod, že bych viděla s azerbajdžánským zbožím, tady není. Ono to taky, aby to pak byla skupina lidí, která to samozřejmě kupuje a ten obchod přežil. Jo? A nevím, jestli zrovna Karlovy Vary jsou tím pravým místem. No? Myslím si, že asi to bude možnost sehnat některé takové speciality v Praze.
A jak jsi se třeba domluvala s prodejci, pokud si tady někde byla, klasicky v ruštině, nebo používají oni vlastně vůbec ruštinu jako třeba druhý jazyk, pokud nikdo neumí azerbajdžánštinu? Tak já už jsem se zmiňovala, že se dá dobře domluvit rusky, přece tam starší generace se učila a mladou generací se dá domluvit také anglicky, ale rusky není opravdu problém, v 99% případů se tak domluvíte. A jak se vlastně stále Azerbajdžánci staví k Rusku? Berou Rusko jako permanentní ohrožení vlastní nezávislosti, zemi s kořistnickými ambicemi ještě z dob toho Sovětského svazu, anebo si ten ruský jazyk rusofobně jaksi nepřipojují nebo nepřipodobňují příliš s těmito obavami, nebo nespojují s těmito obavami? Tak vztahy Azerbajdžánu Baku nebo Baku Moskva jsou budovány opravdu ryze na pragmatickém základě. A Azerbajdžánci, myslím si, vzal poučení z té rusko-gruzínské války z roku 2008 a asi i ze současného rusko-ukrajinského konfliktu a jeho snahou je vyhnout se jakékoliv formě konfrontace. Ono naopak Rusko usiluje o větší přitažení toho Azerbajdžánu, trošku pokus udělat z Azerbajdžánu člena Euroazijské ekonomické unie, ale to ztroskotává, že díky tomu, že členem je Arménie v tomto svazku, a tak přednost dostává spíš úsilí o rozvoj naopak bilaterálních vztahů. Já jsem si právě myslel a představoval, že Azerbajdžán, jak je ropnou velmocí, jak jsme si prozradili, ropou zásobuje i značnou část Evropy, tak tam může vznikat jakýsi konkurenční střet. Tak to na ovládnutí trhů a tím pádem i zisku profitu z té ropy, tak jak Azerbajdžánci s Ruskem vlastně spolupracují i na této úrovni, nejsou vlastně rivalové v této pozici? Tak některé kroky Azerbajdžánu v oblasti ekonomické, jež mají vlastně geopolitické přesahy, je tam budování jižního plynového koridoru či železničního koridoru z Pekingu do Evropy, přicházející mimo území Ruska. Využívá se Kaspické bouře pro energetickou infrastrukturu a další projekty spolupracující Evropou s Ázií. Já bych řekla, že naopak, že se to snaží opravdu držet na té úrovni tak aby byli pořád jako nezávislí na tom Rusku. Jo. Ono se tvrdí a o mnohých zemí je to i realitou, že příliš mnoho ropy znamená takzvané ropné prokletí pro většinu obyvatel, kteří třou bídu a chudnou, zatímco několik stovek elitních vládních činitelů tloustne a překypuje materiálním konformismem a blahobytem. Jak je to v Azerbajdžánu? Co reálně mají lidé z té ropy a na jaké úrovni je tam třeba, nevím, zdravotnictví, školství, důchody, sociální benefity? Samozřejmě, co si měla možnost zjistit na konferencích OBSE před konáním voleb. Pokud se tam samozřejmě tyto kapitoly probíraly, není to nic jednoduchého, o čem by se dalo povídat třeba během 2-3 minut, ale ty jsi vlastně zmínila, že ti lidé tam toho moc nemají v rámci těch cen, které tam příliš jaksi příznivé nejsou. Tak jak to vlastně je s těmito kapitolami? Tak ono jako v každé zemi jsou lidé, kteří se mají dobře, kteří se mají hůře. Jak jsem říkala, v tom Baku je úplně jiná životní úroveň, než pak dál od města a na venkově. Úroveň jak školství, tak zdravotnictví se liší opravdu podle té lokality. Samozřejmě, že v tom hlavním městě bude zdravotnictví a školství na vysoké úrovni a pokud máte peníze, tak si můžete zaplatit samozřejmě soukromou kliniku. A čím dále se budete od toho hlavního města vzdalovat, tím ta úroveň bude samozřejmě slabší. Já jsem říkala právě, že ta úroveň opravdu vesnic, venkov, město se opravdu od sebe úplně diametrálně liší. Poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, se kterou si povídáme o posledních parlamentních volbách v Azerbajdžánu, je hostem na Svobodném vysílači. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, po písničce jdeme dál. Poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, která je také vedoucí české delegace OBSE, se kterou si povídáme o posledních parlamentních volbách v Azerbajdžánu. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, posloucháte Svobodný vysílač stále a my pokračujeme dál v našem povídání, protože česká vláda usiluje o prohloubení vztahu se surovinově bohatým Azerbajdžánem jako o alternativě za ruský trh postižený sankcemi Evropské unie. V jaké fázi jsme nyní? Bere Česká republika nějakou ropu z Azerbajdžánu a pokud ano, tak v jakém přibližném množství? V poměru tedy k ruské nebo k norské ropě, daří se nám tyto zdroje jaksi diverzifikovat? Tak hlavním takovým dovozem, komoditou, která se dováží do České republiky, je ropa, jak už jsi se zmínil. Azerbajdžán je ale taky velice aktivní v investicích v oblasti třeba nemovitostí, lázeňství a hotelierství, to jsme se bavili, je to převážně v Praze a v Karlových Varech. Je producentem kvalitní sladké ropy značky Azeri Light, jejíž cena se pohybuje na úrovni asi 70-75
75 dolarů za barel. Tato ropa je těžená v objemu asi 845 tisíc barelů denně, což je něco přes 41,5 milionů tun ročně. Azerbajdžánu zaručuje 24. místo na světě v tom žebříčku. Ty potvrzené zásoby činí 7 miliard barelů a při zachování toho stávajícího tempa těžby by měly vystačit na asi dalších 20 let. Samozřejmě ta produkce klesá průměrně tempem 1 až 2% ročně, kvůli samozřejmě vyčerpávají se ty staré naleziště a investuje se vlastně do přípravy těch nových. Prý každý třetí litr pohonných hmot v českých pumpách je vyrobený z ropy, která je importovaná z Azerbajdžánu, alespoň to tvrdil někdejší ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek. To bylo ale v roce 2015. Navyšuje se nějak tento poměr azerbajdžanské ropy proudící do České republiky dodnes, nebo je to v podstatě na stejné úrovni? Osciluje to tak nějak plus minus pořád stejně? Tak Azerbajdžán je po Ruské federaci naším druhým největším dovozcem ropy, která kryje zhruba 1/4 naší celkové roční spotřeby, takže ono to bude tak asi, jak teď říkal ministr Mládek, bude to pořád stejný. A Azerbajdžánská republika má díky vlastně vývozům ropy a zemního plynu aktivní saldo v obchodní bilanci. Více než polovina vývozu a dovozu realizuje se s evropskými zeměmi, takže nejen s Českou republikou. V roce 2013 směřovala téměř čtvrtina azerbajdžánských vývozů třeba do Itálie, dále pak do Indonésie, Thajska, Německa, ale nebo také třeba Izraele. Jo. Takže v žebříčku azerbajdžánských vývozních destinací je Česká republika asi na 20. místě. Velkým obhájcem hospodářské spolupráce České republiky s Azerbajdžánem je dlouhodobě i český prezident Miloš Zeman, který Baku navštívil v září 2015. A právě díky němu tu třinecké železárny získávaly kontrakty na výstavbu trati v Azerbajdžánu za 15 miliard korun. Takže české firmy navazují četné smlouvy a spolupráce na výrobě a řekněme produkci právě v Azerbajdžánu. Je to tak? Tak Azerbajdžán je významným obchodním partnerem České republiky, má z hlediska regionu Jižního Kavkazu zřejmě asi největší pro nás potenciál, co se týká zvyšování českého exportu. Z toho ekonomického hlediska zaujímá Česká republika ve vztahu k Azerbajdžánu výrazně důležitější postavení, než bývá pro země vlastně její velikosti. Azerbajdžán není zas veliká země a zahraničně politického postavení. Bilance toho vzájemného obchodu mezi Azerbajdžánem a Českou republikou je značně nevyrovnaná. Objem českého exportu klesá. Základní rámec pro spolupráci v hospodářské oblasti vytváří dohoda sice mezi vládou České republiky a vládou Azerbajdžánské republiky o hospodářské, vědecko-technické a kulturní spolupráci, která vznikla v roce 2009. Česká republika má v Azerbajdžánu stále velmi dobré renomé i tak, ještě z dob Československa. Ta politická podpora vlastně zajišťuje nadstandardnost těch vztahů na nejvyšší politické úrovni a i do budoucna si myslím, že bude hrát klíčovou roli pro vytváření podmínek pro participaci českých firm ve vnitřní modernizaci země. Ta ekonomická spolupráce s Českou republikou opravdu se rozvíjí stále. Jenom bych třeba zmínila, že v Baku bylo otevřeno prodejní servisní centrum Škody, že Česká republika je třeba velmi perspektivním partnerem pro vznikající azerbajdžánský letecký průmysl. Ale ta spolupráce funguje i z druhé strany, jak už jsem se zmiňovala, kdy do českých lázních právě přijíždějí Azerbajdžánci. A naopak české lázně pak představují v Baku na různých konferencích svoji nabídku cestovního ruchu. Ale abychom posluchači příliš jak si nenudili ekonomickými saldy a různými odbornými expertními termíny ohledně ekonomie, finančnictví a tak dál, pojďme se zkusit podívat na další téma. Azerbajdžán vznikl, jak si ostatně uvedla, podobně jako Československo v roce 1918, nedávno se tady slavilo také stoleté výročí založení a vzniku tohoto státu. Ovšem zlé jazyky prognozovaly, že dojde k devalvaci měny a lidem se bude dařit hůře. Vyplňují se tedy tyto předpovědi, měla si pocit, že v poměru k platům si toho Azerbajdžánci mohou koupit daleko, daleko méně, že prostě jejich úroveň, životní úroveň klesá. Ono se říká, že ropa je často spíš zlým pánem než dobrým sluhou a mnoha zemích přináší
spíše tyranie a strádání, nikoliv vysněný blahobyt. Když vezmeme třeba Gruzii, Arménii a Azerbajdžán, tak Azerbajdžán, jak už jsme si říkali, má opravdu nejvyšší životní úroveň. No to vždycky záleží, kde ten dotyčný žije. Je to stejně jako u nás, jo. V Praze asi budete mít vyšší plat jako v hlavním městě než v jiném regionu. A ty rozdíly jsou samozřejmě té životní úrovně vidět i tady. A já se bych zmínila, že třeba platy, což opravdu k těm začínají na nějakých 300 euro. Takže když se to přepočítá, jaké máme tady ceny, které jsou přibližně v ceně jako v Azerbajdžánu, že dostanete na výplatu 300 euro, tak se nežije v Azerbajdžánu úplně slavně. Rozumím. Když jsi viděla třeba cenovky v obchodech, přišlo ti subjektivně, že ty běžné položky denní potřeby, jídlo a tak dále, drogistické výrobky, byly na zdejší poměry drahé, nebo jak se ti to jevilo? Poměru platům, co si tam lidé mohou reálně dovolit? A tak samozřejmě, pokud žijete na vysoké úrovni, máte velký plat, tak samozřejmě ty cenovky vám nepřijdou drahé, ale když to vemu, že opravdu ona tam není až tak znát právě ta střední třída, což je vůbec problém toho východního bloku, tak samozřejmě to úplně není příznivé pro ty obyvatele. Pojďme se vydat a podívat k samotným volbám. Jaká je v Azerbajdžánu politická situace a vůbec jaký je tam systém? Uvedli jsme, že prezidentem je tu Ilham Alijev už potřetí. Je v Azerbajdžánu režim postavený spíše na prezidentském nebo parlamentním systému? Kdo tam má vlastně větší váhu? Prezident nebo parlament? Tak Azerbajdžán je nezávislý sekulární stát, leží ve strategické oblasti důležité z pohledu energetických zdrojů, jak jsme si už řekli. Je republikou s prezidentským systémem. Vnitropolitickou situaci v Azerbajdžánu lze hodnotit sice jako stabilizovanou. Hlavním a dlouhodobým problémem je ale, tvrdí se, že mediálně nesvobodné politické prostředí v zemi, z něhož vyplývají tvrdí nerovné podmínky pro politickou soutěž. Já těžko se to hodnotí, když ten člověk opravdu pár dnů, jsou to spíš informace, které teda můžu čerpat opravdu jako z médií a nemůžu. No, ty jsi tam pár dnů právě už byla, že jo? Takže ty bys to mohla hodnotit. Takhle, když na pár dnů samozřejmě ten stát navštíví něco jiného, když tam žije a něco jiného, když pak tím volbami člověk prochází. Jo, ústřední roli hraje samozřejmě prezident Alijev, který byl v dubnu 2018 do čela země zvolen i po čtvrté, a to jsme spolu měli dokonce reportáž, bavili jsme se o těch volbách. Prezident je mezi obyvateli opravdu, musím říct, hodně velmi respektován i spolu s jeho otcem Heiderem, který byl prezidentem v letech 1993 a 2003. Mu patří opravdu rozhodující záslovy o celkovou tu konsolidaci země a její prestiž na mezinárodní scéně. Takže... Ohledně toho respektu, já se na to ptám právě tak trochu proto, zda tyto volby vůbec něco změnily, nebo jestli mocenské otěže i nadále bude třímat v rukou rodina Alijevů, protože před Ilhamem Alijevem tu vládl jeho otec Heydar Alijev, jak si uvedla, jak si zmínila, mají Azerbajdžánci pocit, že se výsledky voleb toho, kdo bude vládnout, kdo sestaví koalici, kdo bude v opozici, reálně promítnou do jejich každodenního života realizací volebních programů těch daných stran, pro které oni volili, prostě že co slíbili, to oni splní. Funguje tam vůbec něco takového, protože pakliže jedna rodina Alijevů tam vlastně vládne po tak dlouhou dobu, už v podstatě 30 let, člověk neví, zda to je opravdu respekt z donucení, anebo zda ten rodinný klan v podstatě si tam ty mocenské otěže nedrží takzvaně na sílu. Tak já spíš odpovím otázkou za Azerbajdžánci chtějí vůbec něco změnit, třeba jim prostě ten současný stav vyhovuje. Ono to, že my něco kritizujeme, přece ještě neznamená, že lidem třeba v dané zemi nemůže vyhovovat ten stav. Vezměme, že oba Alijevové tu zemi opravdu dostali na nějakou úroveň. Otázka je, kdyby vládl někdo jiný, jestli by na takové úrovni vůbec byla, jo? Totiž 26. září 2016 proběhly volby o tom, zda chtěli Azerbajdžánci super prezidentskou republiku a silnější stát. Tam se jednalo v té době o změnu ústavy, protože ústavní soud se tehdy přiklonil na stranu Ilhama Alijeva a šlo celkem o 29 změn ústavy. Například prodloužení volebního období prezidenta z 5 na 7 let nebo zrušení věkové hranice pro prezidentské kandidáty, pro které platila spodní hranice 35 let. Zdá se tedy, že prezident z rodiny Alijevů si prostě pro sebe koncentruje a ukusuje stále větší porci toho pomyslného koláče moci. Aspoň mně to tak připadá.
Tak ústavní změny ze září 2016 rozšířily samozřejmě pravomoci prezidenta, prodloužily prezidentské funkční období z 5 na 7 let, zavedly novou instituci prvního viceprezidenta, kdy byla vlastně jmenována manželka prezidenta Alijájeva, Mehriban Alijájevová. Definují situaci, kdy je možné rozpustit parlament nebo snižují dolní věkovou hranici pro kandidáty na prezidenta a poslance. Silné postavení prezidenta a jeho pravomoci do značné míry samozřejmě devalvují rozhodovací pak pravomoci jak vlády, tak i parlamentu, a která v zásadě působí spíše jako výkonná složka prezidentovy politiky. No. Tak asi tak, taková ta situace tam je. Jaké strany tvořily koalici před volbami? Nejde mě ani tak o přesné názvy těch stran, jako spíš o určitý étos nebo narrativ, který tyto strany prosazovaly ruku v ruce s těmi věcmi, které slíbily lidem, že se pokusí prosadit. Jsou tam spíše konzervatisté nebo konzervativci nebo liberálové, pokud se vůbec Azerbajdžan nebo politika v Azerbajdžanu dělí na tato dvě křídla? Tak poslanci jsou voleni většinovým volebním systémem v jednomandátových volebních obvodech. Registrace pak těch kandidátů proběhla do 10. ledna. Každý kandidát musel příslušné okrskové volební komisi předložit 450 podpisů voličů registrovaných ve volebním obvodu, kde vlastně kandiduje. Voleb se z opozičních řad účastnily strany třeba Rovnost, ta byla založena roku 1911, Naděje či heterogenní mládežnické hnutí Horakat. Republikánská alternativa se voleb zúčastnila na společné kandidáce s nezávislými kandidáty. Volby naopak zase bojkotovala azerbajdžánská strana Lidové fronty, která je stále v čele země od svobodných voleb roku 1992 do státního převratu, který proběhl rok později na pozadí pro Azerbajdžán. Takže opravdu ono spíš jako problém, já bych řekla, vůbec těchto zemí je vůbec se těch voleb účastnit, pak už takový problém jako od toho parlamentu není. No. Jak jste říkala, heterogenní mládežnická organizace nebo hnutí, nebo jak se to jmenovalo? Ano. Co prosazují? Heterogenní mládežnické hnutí, no, Horakat. A víš, nebo co prosazují, nebo vlastně čeho se týká jejich politika? Přiznám se, nevím. To je docela takový zajímavý název, heterogenní. Tak ono i Rovnost, Naděje, takže jak když to vezmeme třeba, že strana prezidenta na Ukrajině, jak se jmenovala, tak oni mají vůbec jako takový zvláštní názvy, no, na tom. Takový patetický trošku názvy. No. V lidech vzbuzovaly takové ty emoce, že se něco změní, když je zvolí, tak taková naděje bude líp, ano. Když se zaměříme na den konání samotných voleb, protože v roce 2015 při těch předposledních parlamentních volbách přišlo k hlasovacím urnám přibližně 56% z celkového počtu 5,9 milionů oprávněných voličů v Azerbajdžánu. Kolik lidí podle oficiálních čísel našlo cestu do volebních místností teď v roce 2020? Bylo to podobné? Ta účast byla skutečně podobná, musím říct, že mě to překvapilo. Určitě na to měl vliv i to počasí, jak jsme se zmiňovali, protože opravdu my jsme byli třeba ve volební místnosti, kterou jsme otvírali, a ještě v 8:30 nenavštívili jediný volič. Jo? Bylo to v centru Baku a bylo tam víc pozorovatelů a novinářů. Takže to počasí mělo na to určitě vliv, že lidem se moc k volbám nechtělo. Tak protože byla zima, oni vlastně ty předčasné volby, proč vlastně byly vůbec předčasné volby, co je vyvolalo? Tak jak to chodí, já bych neřekla, co je vyvolalo, ale samozřejmě vždycky ty předčasné volby, a to kdekoliv na světě, myslím si, že je to tak propočítáno, aby se to samozřejmě k tomu, kdo je vyvolá, hodilo. Ano, chápu. Nicméně ty jsi se zmínila, že jednak tedy jsi monitorovala volby v Baku, v metropoli Azerbajdžánu, ale vy jste potom navštívili i město, které se nacházelo 20 kilometrů od íránských hranic. Za jakým účelem jste tam vlastně cestovali? Protože já jsem si původně myslel, že to bylo zatím monitoringem voleb, takže to nebylo. Bylo to zatím monitoringem, my jsme skutečně dostali oblast, která zasahovala až k íránským hranicím. Bohužel teda nevím, jestli v Azerbajdžánu nefunguje navigace, ale
řidič teda nebyl schopný si zapnout navigaci a řídit se podle ní, takže vždycky jsme volili, on zastavil a zeptal se, kde je a kudy má jet, bylo to úplně šílený teda. No a samozřejmě teda vybral si takovou docela jako trasu, na kterou neměl, kde byl docela jílovitý povrch, jak napadnul ten sníh a ochladilo se, protože den předem bylo 19 stupňů a najednou se ochladilo na jeden stupeň a začalo se. Tak ten terén, který byl nespevněný, a bylo to docela vysoké stoupání, nevěl, my jsme tam zapadli a nedostali jsme se do té volební místnosti, museli nás nejdříve vytáhnout a pak jsme to s policejním doprovodem, jsme tam dorazili úplně druhou stranou. Takže opravdu my jsme tam jeli do volební místnosti, která ležela takhle na okraji těch iránských hranic. To je úžasné. A jak se k vám chovali vlastně ti lidé, kteří vlastně vás tam přišli zachránit? To byla policie vlastně, ale i běžné nějaké záchranné složky? No ne, nejdřív přišli místně, přišel jeden, druhý, třetí, až z toho byla desetičlenná delegace. A okukovali, jo, co tam za cizince, jo? Okukovali, ano, teď zjistili, že to prostě po hodině, že to prostě nejde to auto vytáhnout, takže museli zavolat další auto, to taky zapadlo. A pak teda zavolali traktor, který nás vytáhnul, ale my samozřejmě máme vždycky doprovod sebou je tlumočnice, která tlumočí do angličtiny a tentokrát i do ruštiny a je řidič. No a tlumočnice byla z nějakého ministerstva, takže podávala hlášení, takže přijela samozřejmě. Pak když už jsme byli vytáhnutí i policie a policie nás teda doprovodila úplně druhou stranou, kde byla ta cesta příznivější do té volební místnosti. A tak co jste tam dělali? Oni byli strašně velmi ochotní, že? Tak ono to je jiný, asi kdyby tam byla žena sama a v těchto úplně končinách a jiné, to ještě tam takhle jako s doprovodem, ale opravdu byli všichni ochotní, oni v tom Azerbajdžánu jsou všude opravdu velmi ty lidi příjemní. A když jste potom navštívili tu volební místnost, stihli jste to nebo nestihli vůbec? Vlastně jste se jenom potom vrátili? Stihli jsme to, navštívili jsme ji, no a všechno proběhlo v pořádku, no. Občerstvili jste se třeba nějakým dobrým čajem azerbajdžanským? Ano, já jsem si zmiňovala, že Azerbajdžanci jsou velice pyšní na svůj čaj, protože oni ho tam pěstují. Že právě tím směrem k těm iránským hranicím a to klima je trošku jiné a tam se opravdu daří se tam jak čaji, třeba tak rýži a zelenině. Mm. Jo, takže všude, kam přijdete, tak vám nabízí jejich čaj. A kolik toho sněhu tam vlastně napadlo? Protože tam to není příliš obvyklé, že by tam napadlo tolik sněhu, to znamená, že právě proto měli problémy i s tou dopravou třeba, že to nevyjelo, vlastně to mělo náhody jenom na asi přední kola, že? To znamená, že ten Lendl, nebo čím to tam jeli. Takže to napadnul po 5 letech sníh, takže oni z toho měli strašnou radost a všichni si to potili, že jo? Takže z nám měli radost asi i, že jsme zapadli, takže teď už tam opravdu moc v Azerbajdžánu sněží. Je to asi, taky máme sněhu čím dál méně. A z toho kopce potom zpět se vám jelo dobře, když jste potom se vraceli? No, to už jsme jeli radši jako po okraji, jelo se nám lépe samozřejmě. To jste to potom sjeli úplně v pohodě. Mimochodem, když jste potom dojeli do té volební místnosti, to bylo co za městečko ještě, abychom to zopakovali. Ale byla to vesnička, prostě nebylo to žádné město. Vesnička zapadla, no. To je úžasné. Trousili se lidé po jednotlivcích, nebo si měla pocit přelidněné volební místnosti, tvořily se dlouhé fronty, když bys to porovnala svými ostatními pozorováními v jiných městečkách. Asi ne, že když to byla vesnička, takže po jednotlivcích asi. Takže i v těch městech to bylo tak, že opravdu tam bylo více pozorovatelů jak samotných voličů a on to bylo dáno i tím, že Azerbajdžán byl velice otevřený tím, aby pozorovatelé z různých organizací přijeli na ty volby, takže tam přijeli nejen zástupci OBSE, ale třeba hospodářské komory naší, dokonce sám azerbajdžánský parlament pozval poslance a mnoho dalších organizací tam monitorovalo. Takže opravdu tam bylo spíš přelidněno těmi pozorovateli ve městě novináři, než samotnými voliči. No. A kde byly situované ty volební místnosti třeba v té vesničce, ve které jste byli? To byla nějaká místní jednotřídka třeba? Tak přesně tak. Ve většině případů je to ve školách nebo v kulturních centrech. Ono to tak bývá všude stejně. Snad já jsem se setkala, výjimka byla opravdu jenom v USA, kde volební místnost byla v soukromém objektu a to v garáži. Protože nás tehdy strašně překvapilo, ale jinak opravdu všude se to snaží dělat, že to je ve školách anebo v nějakých kulturních
Co vy pozorovatelé vlastně celý den děláte ve volební místnosti? Protože člověk si představí, že přijdete do volební místnosti v nějakém okrsku ještě před zahájením těch samotných voleb, zkontrolujete, zda je urna prázdná, pak tam prosedíte celý ten dlouhý den a v noci odejdete s kopií protokolu, pokud vám ji ovšem dají. Člověk si tak nějak říká, co v té volební místnosti celý ten dlouhý den vlastně děláte. To musí přece šílená doba, ne? Tak já se budu trošku opakovat z těch předešlých rozhovorů. Ono, my navštívíme určenou volební místnost asi hodinku, půl hodinky před tím otvíráním. Kontrolujeme, jestli tam všechno je tak, jak má být, jestli je zapečetěna urna a další náležitosti. Poté jsme samozřejmě u otvírání té volební místnosti, kdy kontrolujete, za ta volební komise odvádí svou práci, jak má za voličům zachováno jejich právo na svobodnou a tajnou volbu. Pak máme daný samozřejmě určitý region, kde monitorujeme. Já jsem se zmiňovala, že teď jsme ho měli až k iránským hranicím. A v tom určitém regionu v průběhu vlastně toho celého dne my můžeme navštívit různé volební místnosti. A z každé návštěvy je vyplněn samozřejmě nějaký jako formulář, který se pak zpracovává, formuláře všech těch týmů, a je z něho vypracována nějaká souhrnná zpráva, kterou OBSE vydává. Tou vybranou místnost taky nějak uzavíráme, kde dochází pak sčítání těch hlasů, samozřejmě dostaneme nějaký protokol, kontrolujeme, jestli až po ten proces zapečetění těch lístků, když jsou odesíláni někam centrálně. A schováváš si ty protokoly na památku doma, když máš třeba za sklem, kde všude jsem byla a co jsem všechno monitorovala? Některé mám třeba jenom třeba vo fotce, ne? Jo, my máme takové kartičky, dostáváme, aby to mohli do těch volebních výsností, tak ty mám třeba schovat. Jo. Tak si můžeš třeba udělat památku třeba do deníčku potom, že kde všude jsem byla, potom, až budeš přát paměti a ještě stárneš, tak třeba něco podobného. Jak se volí v Azerbajdžánu vlastně? Parlament má mít 125 poslanců, čili 125 obvodů v Azerbajdžánu a parlament má být jednokomorový, přičemž se volí jednou za 5 let většinovým systémem. Což si vlastně zmínila, je to stále tak, nebo se od toho roku 2015 něco změnilo? Tak volební legislativa prošla od těch posledních parlamentních voleb, které byly v roce 2015, opravdu jen technickými úpravami. Ten informační zákon z března 2017 dává rezortu spojů nadále právo blokovat třeba webové stránky bez předchozího rozhodnutí soudu. Do očí hodně bije rozdíl mezi údajem o 5,2 milionu registrovaných voličů uváděný a o daty ze statistického úřadu. Ty voliči pořád nejsou asi jako úplně přesně spočítány. Krom většiny pro hegemonní stranu plodí typický, ale i velké množství nezávislých kandidátů je tam. Je krajně hodně nevýhodný ten systém pro opoziční strany. Parlament si říkal jednokomorový, má 125 členů, volí se do nich každý teda 5 let. Vždy je to teda první neděli v listopadu, tím, že tyto volby byly předčasné, tak se konaly v únoru. Systém je prezidentský, prezident je volen vlastně jednou za 7 let a je volen přímou volbou jako u nás a může vlastně kandidovat a být zvolen opakovaně, není tam žádné omezení, jako třeba máme my. Říká poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, se kterou si povídáme o volbách v Azerbajdžánu, které se konaly v neděli 9. února tohoto roku. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, Svobodný vysílač, vaším průvodcem. Po písničce pokračujeme. Hezký večer. Poslankyně Hnutí svoboda a přímá demokracie Karla Maříková, vedoucí české delegace OBSE, se kterou si povídáme o posledních volbách v Azerbajdžánu v neděli 9. února, parlamentních volbách, je naším dnešním hostem. Já se tě ještě, Kájo, zeptám, v roce 2005, ty jsi totiž zmínila, že letos v roce 2020 byla velmi vřelá přátelská atmosféra, azerbajdžanský parlament dokonce zval nejenom OBSE, ale dokonce i hospodářskou komoru a další organizace, aby se účastnili monitoringu těchto voleb, byli velmi vstřícní, velmi otevření, ale dříve tomu tak úplně nebylo a stále tomu tak nebylo, protože třeba v roce 2005 volby vyhrála strana Nový Azerbajdžán, nicméně tehdy OBSE ústy amerického kongresmena L.C. Hastings, který tehdy vedl pozorovatelskou misi OBSE, prohlásila, že parlamentní volby v Azerbajdžánu nesplnily řadu kritérií a standardů OBSE. Změnilo se tady něco po těch 15 letech? Zaznamenali jste třeba jako OBSE některé, řekněme, nestandardní postupy, které by třeba i zavdaly příčinu pro zpochybnění výsledků po sečtení
hlasů v některých okrscích třeba, nebo vůbec nic takového se neodehrálo, třeba i co víš od jiných kolegů? Tak já mohu mluvit teda jenom sama za sebe, za ty místnosti, které jsme navštívili, a tam nic nestandardního opravdu nebylo. Ale jak jsi říkala, ta zpráva OBSE se skládá pak v hodnocení těch všech týmů, které já nevím, jak proběhlo, ale jak říkám, místnosti, které jsme navštívili, proběhlo tam všechno naprosto v pořádku. Dokonce takový to u nás není vůbec standardní, ve všech volebních místnostech je dokonce webová kamera, jo, která to má. A samozřejmě ty protokoly pak těch jiných týmů jsou zapečetěny a odezdány po tom, co oni přichází z ukončení toho monitoringu. A ten končí většinou někdy třeba ve 2, ve 3 ráno, protože ty hlasy se sčítají a ten den ještě třeba, já nevím, v 10, v 11 všichni odletají, takže už nemají ani takovou možnost si třeba spolu vyměnit ty názory, co kde proběhlo. Webová kamera, to bylo jenom v několika volebních místnostech, nebo to byl obecnější charakter rys těchto voleb, že byly umístěné webové kamery? Bylo to téměř ve všech a musím říct, že jsem se s tím nesetkala poprvé jenom v Azerbajdžánu, ale samozřejmě i v jiných zemích. Ale u nás ne. U nás ne. To ještě musíme dospět do té pozice Azerbajdžánu. Dočetl jsem se, že dokonce při předposledních parlamentních volbách v roce 2015, o kterých jsme hovořili, OBSE odmítla poskytnout své pozorovatele pro ty volby, ve kterých většinu křesel obsadila vládní strana Nový Azerbajdžán prezidenta Alijeva. Jednoduše své pozorovatele OBSE odřekla pro nevyhovující podmínky. Pociťovala si třeba i nějaký skrytý, latentní odmítavý postoj nebo určitou formu hostility, nepřátelství ze strany některých členů volebních komisí? Měli problémy ne ani tak s tebou, jako spíš se samotnou organizací OBSE, nebo si nic takového nezaznamenala, protože přece jenom těch 5 let už není tak dlouho a ta situace byla, alespoň tak, jak se mi to jevilo z těch médií, poměrně, řekněme, nepřátelskou. Tak já musím říct, že jsem nic takového nepocítila, ani nevnímala, a to ani teď, ani před těmi 2 lety, když proběhly ty prezidentské volby. Já jsem samozřejmě v roce 2015 nebyla členem OBSE. Já nemohu posuzovat, co se přesně tehdy odehrálo, ale určitě se k nám nikdo nechoval nějak nestandardně, naopak k nám byli velmi příjemní. A když zjistili jsme z České republiky, protože Česká republika tam má opravdu renomé, tak na nás byli velmi přátelští. Oni znají hodně Čechy, když se řekne Česká republika, Češi, tak vybaví si něco konkrétně? Tak spíš si vybavují to ještě, když jsme byli Československo, že přímo jako Česká republika. Znají Karlovy Vary samozřejmě, to převážně v tom hlavním městě, ale mají to spojení Československo. Tak si mohla dovést třeba nějaké lázeňské oplatky, ty to máte velmi dobré v Karlových Varech na západě. Nebo Becherovku. Nebo Becherovku, no. To nevím, ale jestli oni by trumfli prostě. Oni tam mají třeba nějaký silnější ještě alkohol, ta Becherovka by byla pro ně takový čajíček spíš. Oni mají naši Becherovku rádi téměř všude. Jo? No. No, tak bylinky přece jenom, bylinky, že jo. Ale v rámci těch voleb, kdo tedy Becherovku můžou mít rádi, ale až po volbách, připomeňme, kdo tedy zvítězil v těchto parlamentních volbách v Azerbajdžánu? Jaká byla ta strana, která zvítězila? Takže vítězem předčasných parlamentních voleb v Azerbajdžánu se stala vládnoucí strana Nový Azerbajdžán, prezidenta Alijeva, který vlastně v zemi vládne. Jak jsem se zmiňovala, už od roku 2003 a strana získala parlamentní většinu. A byly ty výsledky v souladu se všeobecným očekáváním toho, jak ty volby dopadnou, jak vysoce se předpokládalo vítězství této strany? Tak určitě se dalo předpokládat, že samozřejmě bude mít parlamentní většinu. Opozice si dlouhodobě prý stěžuje na zastrašování, nedostatečný přístup do sdělovacích prostředků a na drastické omezování jejich předvolebních kampaní. Sdělili vám třeba na konferenci OBSE některé skutečnosti, které dokreslovaly nebo případně by i potvrzovaly tyto stížnosti odpůrců Alijevovy rodiny? Pokud ano, jaké skutečnosti to měly být? Tak oni si vždycky všude ty opoziční strany stěžují. Já myslím, že to je úplně ve všech zemích. Ta předvolební kampaň probíhala od 17. ledna, tuším do 8. února. Musím říct, že byla oproti té prezidentské velmi málo viditelná. Realizovaná byla hlavně prostřednictvím různých letáků, plagátů na výlohách a nástěnkách nebo na sociální sítí, ale oproti prezidentským volbám úplně jsme postrádali třeba billboardy, jo, takže ta kampaň nebyla nějak výrazná. Využívalo se hlavně téma nezaměstnanosti. Ani jsme nezaznamenali nějaký extra meetingy, bylo to dáno určitě zase tím chladným počasím, že ty volby byly časné, konaly se v únoru. Bylo nám řečeno, že vlastně stranám byla garantována nějaké volební bloky v televizi, když to ale minuta tam stála 2000 euro.
Jo, takže... Tak to je zapakatel, v podstatě no. Si může každý dovolit. No. Vy jste trávili také čas v hotelu, jaké byly podmínky vlastně? To byl standardní hotel s Wi-Fi připojením asi, že? Všude to je standardní jako u nás, když je hotel, ano, Wi-Fi připojení. Asi je to srovnatelné jako v hotelu tady v České republice. Hmm. A zásuvky tam mají stejné evropské nebo nějaké jiné? Museli jste kupovat nějakou redukci? Ne, stejné, nemůžete na redukce. Prý jsou novináři a političtí odpůrci režimu rodiny Alijevů zavíraní do vězení na základě falešných obvinění, zdržení drog nebo zbraní nebo nějakých daňových úniků. Je to pravda? Obdrželi jste podobné informace třeba? Nebo v rámci OBSE vám nezdělovali? Já jsem tam byla krátkodobý pozorovatel, takže tu situaci opravdu takhle jako nemůžu posuzovat. Určitě, co bych tady řekla, bych kopírovala názory nějakých médiích nebo někoho. Jasně. Ale nebyl by to můj názor nebo můj pohled, protože jsem se s ničím takovým nesetkala. Nemůžu říct, jak to tam skutečně probíhá. Nedochází také ke korumpování některých členů pozorovatelských týmů OBSE samotným azerbajdžánským režimem, protože třeba v roce 2013, jenom opravdu telegraficky, britskou firmu Pollux Management řídil aspoň na papíře jakýsi tajemný Maharam Ahmadov. Ten měl být pravděpodobně jenom nastrčeným ředitelem, který měl zastřít skutečné vlastníky z Azerbajdžánu. A tato společnost Pollux Management poslala 25. října 2013 platbu 61 000 eur, tehdy přibližně 1,5 milionu korun na účet prominentního německého politika Eduarda Lindnera z Křesťansko-sociální unie CSU Bavorska, tehdy člena vládnoucí koalice. Ovšem dva týdny předtím, než obdržel tuto platbu, byl tento německý politik z CSU Eduard Lindner monitorovat prezidentské volby v Azerbajdžánu. Neproslýchá se, že podobné platby zřejmě výměnou za pozitivní obraz Azerbajdžánu a chválení legitimity voleb podle citací jeho výroku přistály na účtech i některých jiných dalších členů pozorovatelských misí OBSE. I když samozřejmě chápu, že když se ti něco takového mohlo donést, tak o tom budeš mlčet, abys nestřílela do vlastních řad. Přesto je mu povinností se tě na to aspoň zeptat. Tak já si myslím, že OBSE jako celkově zrovna nešetří kritikou, co se týká průběhu voleb, a to nejen v Azerbajdžánu. A naopak zase musím říct, že Azerbajdžán je velice otevřený, nechává nahlédnout do toho svého volebního procesu, a to, jak jsem říkala, nejen OBSE, ale navštívili to třeba tyto volby zástupci hospodářské komory, ale v mnoha dalších organizacích. Co se týká k tomu případu, tak já nemůžu se k němu až tak vyjádřit, protože vůbec těmi informacemi ani důkazy, ani toho politika neznám. Nemám nic, žádné takové informace, takže abych to hodnotila, je to pro mě strašně těžké. Samozřejmě pokud jakékoliv takové podezření existuje, tak má být prošetřeno, jo. Ale já sama osobně jsem se nikdy na svých cestách nesetkala s tím, že by někdo byl uplácen nebo že by někomu nějaký úplatek byl nabídnut, a ono dost dobře si ani nedovedu představit, jakou formou by to mělo být poslat někomu jako na účet peníze. To už mi přijde opravdu hodně troufalé, protože já nevím, jak je to v jiných zemích, ale v České republice je majetkové přiznání. A ten politik by to musel přiznat, že takovou odměnu získal. No a pak si říkám, jestli je odměnou pak běhat někde celý den po vesnicích a chodit na toaletu na díru do země, no tak pokud je toto úplatek. No, ono ta finanční stopa je docela zajímavá, protože v ten stejný den toho 25. října 2013 dorazil od téže společnosti Pollux Management, ale také od dalších jako Hilux Service nebo Metastar Invest dalších 20 000 eur, tehdy 514 milionů korun, na účet Kalina Mitreva, manžela tehdejší generální ředitelky UNESCO Iriny Bokovové. A jenom tři dny před obdržením té platby hostila tehdejší šéfka UNESCO Bokovová v pařížském ústředí UNESCO fotografickou výstavu s názvem Azerbajdžán země tolerance. Tu výstavu pořádala nadace Heydara Alijeva z klanu rodiny Alijevů, otce současného prezidenta, jeho syna Ilhama Alijeva, které předsedala první dáma Azerbajdžánu Mehriban Alijeva. A poté mimochodem se stal k dovršení všemu manžel té ředitelky UNESCO Bokovové Kalin Mitrev ředitelem Evropské banky pro obnovu a rozvoj. Takže i takto se dají uplácet někteří politici nebo až vrcholoví představitelé dokonce ctihodné organizace UNESCO. To je něco strašného, jako jo, když člověk vlastně sleduje ty finanční stopy, které jsou samozřejmě medializované. Tak já si myslím, že nemusíme jezdit do zahraničí, ono se stačí podívat, co se děje třeba nebo dělo historicky u nás v České republice.
že to je věc spíš charakteru toho člověka, myslím si, než jeho postavení. Jo, já nemohu určitě řešit, kdo koho kdy uplácel, říkám, na svých zahraničních cestách jsem se s tím nikdy nesetkala, takže nemohu k tomu cokoliv konkrétně říct. Ty osobně příliš neoplýváš přehnanou chválou na průběh azerbajdžánských voleb, takže u tebe předpokládám, že asi nějaké tajné platby hledat nemusíme. Tak ač budu Azerbajdžán chválit, já musím říct, že tu zemi mám strašně ráda, tak já mám svědomí čisté, dávám majetkové přiznání, jsou moje účty kontrolované, na mých účtech nikdy nic nepřistálo, ani jsem žádný neudržela, žádný dar, takže pokud někdo má nějaké takové podezření, tak samozřejmě máme tady orgány činné v trestním řízení a ty to můžou prošetřit. Jasně, ty jsi ještě, další otázka, ty jsi členkou parlamentní skupiny Česká republika Azerbajdžán, vedle tebe jsou dalšími členy poslanci SPD Pavel Jelínek, Jaroslav Hulík, Zdeněk Podal a Jiří Kohoutek. Co bylo předmětem třeba toho posledního zasedání této skupiny na půdě České sněmovny? Jaká byla témata, která jste probírali? Tak já bych to trošku přesněla. Skupina přátel, oni nevedou přímo jako klasické zasedání, jako třeba komise a výbory. Oni se zřizují z iniciativy vlastně předsednictva nebo členů skupiny z nějaké zájmové teritoriální skupiny. Jejich cílem je navazování osobních styků s členy parlamentu určitých zase jiných států a prohlubuje se tak kontakt s těmito státy v oblasti jak politické, hospodářské, tak třeba kulturní. Členové vlastně každé té zájmové teritoriální skupiny si zvolí z těch členů, kteří chtějí mít svého předsedu. Předseda pak té zájmové skupiny řídí jejich činnost, styky s ostatními zase národními skupinami a parlamenty jsou vykonávány různé teritoriální skupiny, jsou vykonávány různé setkání s těmi jinými skupinami. Skupinu přátel vlastně v rámci skupiny přátel v rámci MPU vznikají na základě dobrovolnosti. Je nutné říct, pod něch k jejich vytvoření může dát poslanec, senátor, anebo zase skupina poslanců nebo senátorů, nebo stálá delegace MPU. Nejde o klasickou funkci, jako třeba člen komise výboru. Členství je tam neplacené, je dobrovolné, říkám, jde jenom o prohlubování vlastně styku s členy parlamentů z jiných států. Když tedy shrneme naše dnešní vyprávění ohledně azerbajdžanských voleb, jak bychom to mohli uzavřít? V podstatě Azerbajdžán, myslíš, že je jaksi nejvyspělejší zemí z toho teritoria zakavkazských států? Určitě, když to srovnáme ty tři země, Arménie, Gruzie, Azerbajdžán, tak Azerbajdžán je určitě na nejvyšší z těchto tří zemí sociální úrovni, určitě jsou nejvyspělejší a jsou nejdál. Přivezla jsi si něco dobrého, kromě tedy té omáčky z granátových jablek, kterou si vlastně nemohla dovést, protože ti ji zabavili. Tak něco dobrého, Sáře Bražanu? Tak přivezla jsem si sušenky, ale vždycky někomu dám, tak on je někdo sní za mě. Ale jinak nic specifického jsem si nepřivezla tentokrát, byli jsme tam podruhé. Už všichni příbuzní a známí měli možnost ochutnat víno z granátového jablka, takže nic specifického jsem nedovezla. Už před dvěma lety to měli možnost ochutnat. Hovoří nepodplacená a nikdy neuplácená poslankyně azerbajdžánským parlamentem nebo azerbajdžánským prezidentem Karla Maříková. Karla Maříková, která je poslankyní hnutí Svoboda a přímá demokracie a také vedoucí české delegace OBSE, se kterou jsme si povídali o azerbajdžánských volbách, které monitorovala v neděli 9. února tohoto roku. Kajo, já ti moc děkuju a zeptám se tě, co nás čeká příště, jaké volby? Tak já také děkuji za pozvání. Na Velikonoce by se měly konat volby v Makedonii, je to stejný termín, jako byl loni. Plánuje se snad pak někdy na konci dubna, začátkem května Srbsko, takže uvidíme. Byl bohužel zrušen ten Tadžikistán, který měl teďka, takže říkám, nejbližší volby Makedonie a Srbsko. Makedonie, to jsme tady vlastně už měli, tak to ještě uvidíme, ale to Srbsko to bude zajímavé, takže o Velikonocích nebudeš tady, aby ti někdo vyšupal, to tady nebudeš, žádná vajíčka nebude od tebe. Ne, na Velikonocích i loni jsem byla v Makedonii a vyšupali mě v Makedonii, teda tam mají taky normální Velikonoce. Jo, tam se to taky takhle drží, jo, i ty tradice, aha. A kolegové samozřejmě, co s námi byli, tak si vzali pomlásko a vyšupali nás. Tak to je taky jedno z východisek, jak to možné řešit, no. Každopádně, aby to nevzali třeba nějakou zbraň do letadla, ale když je to v kufru, tak
tak to se tam vejde, ne? Třeba nějaká tak pomlátka. Pomlátka není zbraň, to si myslím, že by se dalo vzít i na palubu. Tak ono, když tam nedovolí vzít ani petku s vodou do letadla na palubu, tak nevím, jestli pomlátka. Tam no, ani totiž plastový příbor tam není dovolený, že? 100 ml je dovoleno a normálně některé aerolinky třeba turecké dávají normálně kovové příbory. Fakt, jo. No já bych řekla, že už to potom 11. září trošku už je to jako polevilo, že vidí už na co si má jako dávat pozor, co se má hlídat, takže už je to takový jako normálnější. No. Ale najíst tam nedávají právě. Já jsem cestoval v letadle ještě před 10 lety a právě i české aerolinky dávaly najíst na palubě normální standardní oběd nebo večeři, když člověk letěl třeba v 10 hodin večera. Teď jsem slyšel od mnoha lidí, že už nedávají najíst. Já bych řekla, že české aerolinky jsou v tomhle úplně jako nejhorší. Lakumé. No a jako opravdu, protože když člověk jede na dovolenou a jede běžným letem prostě od cestovní kanceláře, tak všechny aerolinky dávají nějaké aspoň občerstvení, prostě lehké. A české aerolinky vůbec nic, jo. Jsou to, vůbec nic. Já nevím, chovají se spíš jak nízkonákladová společnost. No. Trošku macešský těm cestujícím. Kdyby se dalo třeba o 200 víc, no pro boha, tak by se tam dalo dát nějaké občerstvení, nevím. No. Jako musím říct, že když se to opravdu srovná s těma jinýma aerolinkama a v mnohých se dá třeba dokupovat různě ty balíčky, že třeba nemají občerstvení, dá se dokoupit, ale dají se dokoupit opravdu za příznivý ceny, třeba za 5, za 7 euro, jo, a koupíte si celý balíček s jídlem, jo, což když vemu ceny české aerolinky, tak se nám o tom může zdát. No. Takže nelétat českými aerolinkami, je létat cizími. To neříkáte létat, ale prostě myslím si, že u nás ty služby zase jsou to spolehlivé aerolinky, když to veme historicky se zaklepu, to nic jako nestalo, jo. Ale co se týká úrovních těch služeb, tak nemyslím si, že jen české aerolinie, ale že celkově Česká republika by se mohla trošku víc snažit. To by bylo všechno k našemu dnešnímu vyprávění. Ještě jednou poslankyně hnutí SPD Karla Maříková byla naším hostem u nás na Svobodném vysílači. Kájo, ještě jednou děkuji, mě se krásně. Já taky děkuji za pozvání a zase někdy příště. Tento i ostatní pořady si stáhněte buď na stránce svobodný-vysílač.cz a nebo naštivte raději YouTubeový kanál youtube.com/c/radio-sv-studio-tapin-radio, kde prosím klikněte na tlačítko odebírat, čímž se stanete odběratem našeho kanálu a nezmeškáte tak žádnou z našich premiér. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, který vám přeje ničím nerušený poslech dalších pořadů Svobodného vysílače a příště se s vámi těším opět na slyšenou. Hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.